Vítejte u dalšího videa, tentokrát se podíváme na to, jakým způsobem začíná nová liga Path of Exile, co můžete čekat za problémy a co můžete čekat za příjemné vlastnosti. Toto video je součástí všech návodů na Path of Exile a na celý playlist všech návodů se můžete podívat napravo nahoře. Takže, liga Path of Exile trvá zpravidla kolem 3 měsíců. Poté, co liga skončí, tak je zpravidla tak jako 4 dny mezera, než začne nová liga. Ve chvíli, kdy liga končí, tak všechny předměty a vaše postavy se přesunou do standardu, která je ta mateřská liga. Takže když jste v softcore, trade, kalandra, tak vám to spadne do normálního standardu. Kdybyste byli hardcore, solo self-found kalandra, tak vám to spadne do hardcore, solo self-found standardu. A tahle ta migrace většinou trvá pár hodin, takže třeba nejdřív se vám tam objeví postavy, teprve potom předměty, nebo naopak, nebo je to tak rychlý, že to tam je hned. Takže to je jedna věc. Druhá věc. V den začátku ligy, což většinou v českých hodinách bývá kolem 8. až 10. hodiny večer, myslím, že třeba jednou to bylo v 11, většinou to je kolem tý 9. 10. večer, tak v tu chvíli má začít nová liga. Většinou 3 hodiny předtím, než začne nová liga, tak jsou vypnutý servery. Tím pádem nemůžete hrát ani na standardu, nikde. A začne se nasazovat patch na Steamu. Po většinou třeba 15-20 minutách, je od té doby, co byly vypnutý servery, je možný se na Steamu nastartovat stahování té hry a ta hra se vám stáhne. Ta aktualizace většinou mívá necelých 20 GB dat, je celkem pravděpodobný, že někdy v budoucnosti ty aktualizace budou větší. K tomu, abyste se přihlásili do té fronty, neboli poté, co se vám nastartuje už ta hra, poté, co se aktualizoval Steam, tak můžete mačkat enter, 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 enter a ono vám to pořád dává odpověď. Servery zatím nejsou online, servery zatím nejsou online. Hle, už jsme tam. Ne, no. Takže teď jde o to mačkat enter, mačkat enter, mačkat enter, mačkat enter. Většinou třeba po dalších 15 minutách od tohoto okamžiku, pokud to jde hladce, je možný se ve hře přihlásit do fronty na novou ligu. To znamená odhadem půl hodiny poté, co jsou servery vypnutý, je možný se zradit do fronty na novou ligu. Tohle co taky nebývá úplně přesně, občas to může být 25 minut, občas to může být 45 minut, občas jsou nějaký problémy a trvá to třeba hodinu a půl, ale počítal bych s tím, že třeba po půl hodině už je fakt možný, že ta fronta existuje. A v nějakou chvíli, kdy právě tu frontu spustěj, tak vás to najednou hodí do té fronty a zobrazí se vám vaše číslo, něco jako momentálně jste 1500 na řadě. Tam máte takový velký okno, který můžete zavřít křížkem, aby se vám to okno zmenšilo do prostředka obrazovky. Taky tam je tlačítko cancel nebo nějaký prostě zrušit. To nemačkejte, kdybyste to zmáčkli, tak vás to vyřadí z fronty, ale můžete zmáčknout ten křížek napravo nahoře. To je vždycky věc, který jsem se bál, že jsem to radši nechtěl mačkat, ale křížek napravo nahoře je v pořádku. 2500, díky za informaci. Neboli většinou bejvá tato fronta třeba 2,5 hodinová, že 2,5 hodiny se lidi řadějí do té doby, než jsou servery spuštěný a liga začne. Během této doby řazení většinou vznikne fronta, která je dlouhá mnoho desítek tisíc lidí. Já bych řekl, že třeba přes 100 tisíc lidí to asi bejvá, ale může to být třeba 60 tisíc nebo to může být 160 tisíc. Poté, co začne ta liga, neboli nastane ta hodina, kdy má liga začít, tak jsou lidi postupně pouštěni do hry. Takže ta fronta začne postupně ubejvat a lidi, kteří byli na nejpřednějších pozicích, tak se můžou přihlásit, můžou si vytvořit postavu a můžou začít hrát. Většinou začátek tohoto pouštění do hry je rychlostí pár desítek hráčů za sekundu. A řekl bych, že během chvilky to zrychluje na nějakých třeba 50 až 150 hráčů za sekundu. Jinak řečeno, pokud jde všechno hladce, nejsou žádný technický problémy, což nějaký zásadní technický problémy, já jsem za 4 roky zažil asi dvakrát, takže většinou to jde dost hladce, tak
ta řekněme 50 tisícová fronta je během pár minut až pár, jako až málo desítek minut už uvolněná a po půl hodině nebo po hodině už jste schopný se do hry přihlásit úplně bez fronty. Já možná vypnu hudbu. Tak. Hele, Q už běží. Už to běží. Začátek ligy. A jde to hodně rychle. Řekl bych, že to jde tak jako nejlíp, jako jsem to kdy viděl. Takže tohle je možná jiný, než lidi znají z nějakých jiných her, kde když vznikne fronta, tak i poté, co jsou puštěný servery, tak stejně někde 8 hodin čekáte, než vás to pustí dovnitř. Tadyhle to takovýmhle způsobem nefunguje. Pokud nejsou technické problémy, tak byste měli být v rámci minut nebo desítek minut ve hře. A v naprosté většině případů se s novou ligovou mechanikou setkáváte hned poté, co jste vylezli z Twilight Strandu, porazili jste Hiloka, tadyhle vylezete do toho prvního města a většinou hned v této oblasti, hned v té zatím, tady v tom coastu, se nějakým způsobem setkáváte s tou novou ligovou mechanikou. Občas je to už tady, po pár krocích od těch dveří, občas je to naopak třeba až ke konci této oblasti a výjimečně to třeba i bývá tak, že se v té první oblasti s novou ligovou mechanikou nesetkáte a třeba až náhodně v nějaké další oblasti, ale obecně bych řekl, že třeba pokud hrajete ve skupině, tak bych řekl, projděte si tuto první zónu, protože je možný, že kdybyste ji přeskočili, tak přeskočíte nějaký povinný bod, který vám celou tu ligovou mechaniku začne a potom byste ji třeba nemuseli výdat dál. Takže doporučil bych tuhle tu první oblast nepřeskakovat nebo minimálně ten její začátek odehrát, i když hrajete ve skupině. Poté, co jste ve hře, tak vás přivítá Stash, který je stejný, jako máte v té mateřské lize. Jinak řečeno, když se podíváme například na, co já vím, SSF Hardcore, tak pokud byste začali ligu, dodanou ligu jako SSF Hardcore, tak tam budete mít steše poskládaný stejně jako máte ve standard SSF Hardcore. To znamená, první pozice bude currency, potom tady bude nějaká záložka, potom tady budou uniky, potom tady bude tohle a bude to přesně v tomhle tom pořadí, budou tam affinity, pokud máte přiřazený a tak. Takže určitě je dobrý, předtím než začne liga, si tyhle ty věci připravit ve standardu, abyste, já vám ukážu, jakým způsobem to například mám udělaný já, aby hned poté, co jste přihlášený do hry, jste nemuseli strávit několik minut tím, že si budete přehazovat steše doleva doprava, budete si je přebarovat, budete si dávat affinity. Ale já už tady mám všechno připravený i na ten začátek ligy, takže přestože ve standardu nic neprodávám za 1, 2, 5 chaosů, tak jakmile se nastartuje nová liga, tak přesně tímhle svým způsobem tady budu mít ty teby a hned první předmět, který najdu a budu chtít prodat za chaos, tak vím, že ho můžu hodit sem a ono to bude fungovat. Mám takový dojem, že u Guildstash to takhle nefunguje, že Guildstash je vždycky rozházený, to je hold technologie, kterou ještě úplně nedodělali. Možná bych k tomu ještě řekl, že jakmile budete v nový lize, tak byste měli dát pozor na to, aby i nějaký třeba externí programy, nějaký makra, který používáte, případně trady, který jste měli uložený, aby byly přepnutý na aktuální ligu. Protože by bylo blbý, kdybyste třeba takhle vyhledávali nějaký předmět, ale vyhledávali byste to ve standardu. A potom byste tomu danému člověku napsali, že si od něj chcete něco koupit. Jenomže on je v úplně jiný lize než vy, tím pádem nemůžete tradovat. Takže vždycky dejte pozor, když budete vyhledávat, tak ty první trady, abyste si to přepnuli na aktuální ligu a abyste tam takhle vyhledávali. Totéž například nějaký trade makra, tak ty taky umožňujou, třeba price checkovací makra, tam umožňujou si nastavit, v jaký lize to má price checkovat. Že? Protože někdo je hráč standardu, jeho zajímají ceny na standardu, někoho zase zajímají ceny v lize. Tak jenom si dejte pozor, aby vám to price checkovalo ve stejné lize. Totéž je na POE Ninjovi, protože pokud ho budete mít otevřenýho před začátkem ligy, tak nebude existovat daná ligová ekonomika. Takže je možný, že tam v tu dobu bude jenom standard. Takže zase, aby vás to nepřekvapilo, že když se po půl dní podíváte na POE Ninju, tak
si budete říkat, herdek, herdek, tyjo, jak to, že, já nevím co, jak to, že mirory už jsou tak drahý, teď to není normální, jak na začátku ligy. Zase si zkontrolujte, že jste ve správné lize. Ještě bych zmínil, že občas na začátku ligy bývají problémy s tradem, protože jak je ve hře stovky tisíc lidí a všichni ty lidi dávají desítky předmětů do nějakých jednochaosových tabů, tak je ten jejich systém totálně přehlcený. Takže občas se stává, že například vůbec nefungují tyhle ty stránky, že se zmáčknete search, ale ono vám to zahlásí nějakou chybu, too many requests a prostě se to nehejbe. Druhá varianta je, že to zatuhne jiným způsobem, že to sice něco vyhledá, ale vyhledává to už naprosto neaktuální listingy, že dejme tomu někdo, kdo ten předmět prodal už před hodinou, tak se pořád na stránkách zobrazuje jako, že to pořád existuje a můžete si to od něj koupit. Takže řekl bych, mějte i nějakou záložní variantu, jakým způsobem ten váš build budete hrát, i kdybyste neměli přístup k tradu, abyste nebyli zklamaný, že jste potřebovali nutně na levelu 10 nějaký unique předmět a tím, že nemůžete tradovat, tak najednou nemůžete hrát ligu. Na tohle to si určitě dávejte pozor. A protože na začátku ligy je největší nával všech hráčů, tak občas ty jejich servery nejsou dokonale stabilní, takže může se stát, že v prvních desítkách minut hry se najednou nějaký server úplně spadne a všechny to odpojí, takže skutečně se může stát, že najednou 10 000 lidí jsou zpátky ve frontě. Není to sice příjemný, ale většinou to potom už zase dobře odsejpá front party. Většině tak. Už můžeme mít na to. Ne, mě to spadlo, mě to odpojilo. A mě. Vypadá, že všechno jo. Taky 27 tisíc. To je škoda, že to, tyjo, podle mě, kdyby to bylo třeba o 5 sekund později, tak jsme to dali. Kdybychom se tady hnitím datem nezdržovali, tak jsme to dali. Já jsem 28 tisíc. No. To je v pohodě, to, teďko to půjde rychle. Jejda, a to se... Jo, to je hlásí lidi. Kick 32 tisíc fronta, cincik 27. 18, asi všem to spadlo, no, to je asi možný. To je asi všecko, co mě teďko napadá. Pokud jsem na něco zapomněl, budu rád, když to napíšete do komentářů, aby se to dozvěděli i ostatní lidi. A jinak se na vás budu těšit, že se přijdete podívat, jak budeme hecovat začátek startu ligy s naší guildou, s naší rychlou skupinou. Když tak o tom jsem udělal video napravo nahoře, jaký jsou moje plány na začátek ligy, tak se na to podívejte. A jinak se budu těšit na Twitch TV, jméno Jan Prusák. Tak zatím.